Dobrý den, vítám vás v Čerčanech. Jsme asi 20 minut jízdy autem jižně od Prahy. Jsme v bytě v Rapuskáka, který se nabízí k prodeji. Nejvíc mi na něm líbí, že je poměrně vkusně zrekonstruován, je téměř celý zařízen a nachází se v rovněž zrekonstruovaném panelovém domě v klidném prostředí, v bezpečné zóně a je tu skvělá relax zóna hned za domem, pokud máte psa, chodíte běhat a tak dále. Výborná příležitost. Pokud hledáte bezúdržbový, příjemný byt, žijete prací a potřebujete se po náročném dni někam skrýt, doporučuji se podívat na náš 3D scan a naši videoprodukci.